Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a vítám vás u třetího dílu našeho Let's Play seriálu na hru Spelunky. Jak jsem slíbil, tak... Přijde tak, super. Jak jsem slíbil, tak dneska tady už dokončíme tady ten svět. Bože! Tak, nevadí. Já jsem takový blbec, se nevadí, nevadí, fakt to nevadí. Trošku to vadí, ale nevadí. Tomu cápkovi teď teda dlužím ještě něco... No pojď. Tak, tomu cápkovi dlužím něco přes 10 000, což mu teď teda plně s klidem splatím. Pokud tedy se do toho levelu dostanu, z tohohle levelu dostanu a to s jedním životem bude celkem drsný. Tak. Už je, doufám, že už tady je ten exit. Už je, super, ale teď jenom na téhle úrovni je, ale... Nevíme ještě, tady je super, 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 tak, aby v tom nebyla bomba hlavně, super, ještě nějaký diamant, to se třeba bude hodit, až se v džungli budeme něco chtít koupit, teď se hlavně zbavit pana pavouka, a ještě jsem na sebe namotal dva, no pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, no ty už sem spadneš, ne? Tak já na vás s prominutím kálím, si tady vezmu tohle, protože jsem žid, a jdeme sem. Tak. Čau, už jsme se zdravili asi 4x. Tak, kolik potřebuješ? 11,5 tisíce, tak to ti dáme úplně na pohodu. A nedáme ti ani o korunku víc. Tak, on to ani nejde, tak super. Tak jo, tak to máme hotovo už od dnešního dílu, tedy se můžete těšit na to, že už se vykašleme na ten starý, hnusný, hnědý svět a budeme žít v tomhletom, s jedním životem toho tady moc nevymyslím teda, takže teď si asi vyplatí představit si tenhle svět, jo jinak tedy, řekl bych, že od tohoto světa tedy už nebudu hrát vůbec za kamerou. Teď jsem to jenom chtěl teda udělat tak, aby jsme dlouho nezůstali v tom nudným hnědým... Sakra, no, super. Aby se dlouho, aspoň si ukážeme, kde tady ty shortcuty jsou, kde tady ty tunely jsou. To je tady, hop. A tady ho máme a jdeme do pátého světa, do pátého levu. Takže. Protože tedy já jsem nechtěl, aby se zůstal dlouho v tom hnusném hnědém světě. Protože ten hnusný hnědý svět je takový strašně monotónní, moc mě to tam nebaví. A tady to je takový přece jenom zelenější a je to zajímavější, zábavnější, všechno prostě v jednom. Tedy představíme si asi částečně malinko to, jak tady teda vypadá. Vidíte, je to džungle. To je spousta nových nepřátel, ani kteří se zachovali, například netopíři, který já absolutně nemám rád, tak ti tady zrovna zůstali. Nebo i neandertálci tady jsou, prostě to, tady dost se to zachovalo, ale něco ne. Například tady už tuším neuvidíme pavouky a neuvidíme tady ani ty, tady ani tam ty, jak se tomu říká, no ty pastičky takový ty majský, jak z toho střílel ty šípy, jak jsem to neměl rád, jak jsem na to vždycky pouštěl ty roupy, abych to zmát. Tak to tady nejdeme a místo toho jsou tady teda ty vystřelovací buráky. A víte, netopír už na mě jde. Zkusím zaskočit. Hop, tak. No, takže tedy nebudu hrát nic za kamerou. Tady vidíte piraně, taky nemám rád. Bavím se jí tak, že jí tam hodím bombu do vody. Jinak, protože když vás ta piraně už napadne, tak jste ve velký řiti a... v podstatě bez šance. To je vážně jako neskutečně těžký nepřítel. Takže, takhle to vypadá, tam vidíte, jsou nějaký liány. Žáby jsou tady strašně častý nepřítel, v podstatě místo hadů jsou tady žáby. Sakra. Žáby to jsou tedy dva typy, je tady jak ta červená žába, jak ta modrá žába, taky červená žába, kterou když tuším, už jsme si to někdy ukazovali. Neukazovali, ale bylo to vidět, neříkal jsem o tom nic, ale tak vidíte, trefím červenou žábu a ona takhle exploduje. Moment, tak teď. Někdy se to vyplatí, vidíte, neandertálec je tu taky. Tak. Šestý level dokončen, dneska to bude takové proskoumávací, ukážeme si, abych v tomhletom světě i chtěl zůstat trošku díl, abychom si ukázali, jaký všechny bonusy v tomhle světu jsou, protože je opravdu to daleko pestřejší a jinak nepředpokládám, že tenhle
dokončíme tak rychle jako tamte, namísto nebudu hrát za kamerou, takže to bude přece jenom taky trošku o něčem jiném. Tam vidíte pastičku, to si ukážeme určitě. Tak. Roupu mám dost. Takže udělám tohle. Pojď, pane roup. Tak. Chci tam dostat. Peskovaný, jo. Super, no. Tak kvůli tady ty masce, za kterou dostanu pár tisíc, tady, no, kašu na to, ono. Cestou to určitě ještě párkrát potkáme, tím jsem si jistý, ono je to navíc tady. Je to je takhle hezky zablokovaný, takže na to kašlu. Tak, jak se ti vyhnu? Tak, velmi bravurně. A jinak tahle kytka, masožravka, tak ta pokud na ní spadnete, tak vás sežere úplně jako bez otázek, což já nemám moc v plánu. Hop. Hele, tady si ukážeme konečně tady něco. Tak, jsem chtěl říct, že tady ukážeme tady něco, ale to by mě nesměla zabít žába. Takže nejprve. Já tady nechám zabít, tady, nebo nechám, obětuju. Neandertálce nejprve, ono mi to napíše, mě Kali má rád. Tak. Teď tady vezmu tohle, hop. A teď zkusím i tebe, protože ona má stejný, ona je na tom podobně jako Neandertálec, jo? Tak. Víte, a ještě když se beru jednoho, třeba tamhle tu, ty přesně nevím, jak to udělám, ale nějak to udělám. Tak. Super, teď mi to trošku překazilo moje plány, tak já to udělám trošku jin. Ale ne, že já tady se babrám, abych vám ukázal Kaliho. A ono mě to zabije, no tak to je. Tak to je karma. Není to karma, teď já jsem na vás hodnej, proč mě to zabijí? No nevadí, jdeme tam znova. Jinak samozřejmě tahle hra, nebo samozřejmě to není, ale tahle hra je na Xboxi v novější verzi, máme to s Odysseou. Asi plánujeme, že bychom si to možná i někdy zahráli před kamerou, ale zatím máme problém s tím, že nevíme pořádně, jak nejlépe natáčet na Xbox a no. Je to složité a nevím, pořádně, hop, tak, super, zbavil jsem se, hele, a vidíte, že když červená žába spadne, ta takzvaná, budeme ji říkat TNT žába, tak když TNT žába spadne do lávy, no, já myslím, že ho to zabije, to ne, to pejra, hop, tak, když červená žába spadne do lávy, do vody, tak je po ní a je z ní klasická modrá žába, která je naprosto neškodná, pokud umíte předvídat jejich skoky, což nevím, jestli já umím, ale je to daleko bezpečnější, jak červená žaba. Tak. Ženská, ta se bude hodit. Tak. Opatrně s tím, já tady neumím vůbec skočit takhle do toho jednoho, tak super. No, tak teď opravdu se bude ženská hodit víc než dost. Protože... Tak tebe se zbavím takhle šikovně a jdeme tam. Užijeme si spolu, dáš mi pusinku a mě to vyléčí blístku, jak na mě skočil ten hnusnej smradlavý neandrtálec. Tak. Hurá do toho. O, víte, mrtví jsou restless, neodbytní, tuším. Že neodbytní to znamená. Takže víte, teď tady máme jakési, A ještě Ikeny, tak máme tady dvojitý bonus, takže to si hned ukážeme, protože tady to je zajímavý, takže mrtví jsou neodbytní, jednoduše to znamená, že máme tady co dočinění tady se spoustou zombíků, kteří tady napadli, tak, kteří tady napadli naše krásné džungle. A co je nejhorší tady, já vám si ukázat ještě, co znamená I hear rushing water, a to bych musel umět skákat po tady těch liánách, což já moc neumím. Tak, super. Tak, teď tady bacha na tohle. Tak, já vám ukážu, co to je. A je I hear rushing water. To znamená, že tady dole máme tady obrovský vodní pole. A tam jsou, moment, počkejte si, já se zbavím tohle cápka, tak.
Omluvte malý sek, už je to v pořádku. A my jdeme točit dál. Takže, co teď nám totiž šlo? Tady dole totiž je taková gigantická, počkejte si. Tak, ty tam spadni. Tak, a tady je spousta piraní, kterými se musíme vyhnout. Tak, a já jsem to udělal, vidíte? Ještě by tam někde měla být taková gigantická piraně, ale ta se nám tady asi nechce ukázat. No asi uvidíme někde příště. Jdeme dál. 6. level dokončen. Jako v pohodě. Tak, pojď, rychle, tak. Haha. Tak, tady nic, pojď, ale diamant. Víte, jak má ten spelunky tak výraz, nebo spelunker, tuším, jestli tak jmenuje. Musíme mu nějak říkat, buď mu vymyslíte jméno vy, nebo mu vymyslím jméno já, to je jedno. O můj bože! Ach, nevadí. Tak, každopádně tady ten, zatím budeme říkat spelunky. Se o tom něco přečtu a uvidím. Tak. Opice, tak když na mě skočí, tak mě nezraní. Ou, nezranila mě žába. Opice, když na mě skočí, tak mě sice nezraní, ale umíme sebrat nějaký item, dejme tomu třeba roupy, nebo pokud bych měl nějakou pušku, nebo něco takového, tak mi to může sebrat. Peníze mi taky může sebrat. Ještě bych dal, že si prohlídneme jeden level, ještě jednou si tam zkusíme vlíst. Ale nebude to tak nějak, jako zatím to teda berme, hele, proskoumáme, tady vidíme obchod se zbraněmi a já tady zkusím tady se sbírat co nejvíc peněz, abych... No, tak ne, dobře, pardon. Tak nic. Na to jsme se ještě líst. Jsem si tak úplně jistý. Ne, ježišmarja, jsem tam umím za... Tebe už nechci ani jenom vidět. Tak, nevadí. Tak já myslím jakože, že bohatě stačilo. Dneska jsme tady udělali kus práce, protože... Moment. Je, jsme udělali tohle. Vidíte, jak tady na trůnu ten černoch sedí. Budeme mu říkat Mr. T. Protože tak vypadá, akorát má afro, tak to moc není Mr. T, ale nevadí. No, každopádně tady máme odemčený druhý svět, kterému se budeme podrobněji věnovat příští díl. A v tom příštím díle tedy se můžete těšit na to, že... Začneme už efektivněji a intenzivněji sbírat peníze a to, aby jsme zase z tohohle světa rychle vypadli až do toho dalšího, který vám už spojnu a to, že bude fakt těžký a Bůh ví, jestli se tam nezaseknem. Protože tady nehodlám nic natáčet za kamerou, tak jednoduše se můžete těšit na to, že další díl začnu přibližně z tohohle místa a ten sápek ode mě mezi tím nedostane vůbec nic, ale vůbec nic, jo? Takže, pokud se vám video líbilo, zanechte like a odběr. Zdar se, Sewer Studios.